To zase byl blbý den. Zase jsem se utopil, on se nasral. Ach jo. Ale mě něco napadlo. Kdo mě to tak pustil už? Kdo tam? To já. Co je? Přišel jsem se ti omluvit za všechno. A proč tak najednou? Tak mi došlo, že bychom se mohli zase spřátelit. Tak jo, ale pod jednou podmínkou. Za prvé, už nikdy mě nebudeš otravovat v mekáči. Ano. Za druhé, se naučíš plavat. A za třetí, ani jeden už nikdy nebudeme skákat z nemocnice. Čauka. Čau. Tak, dobrou. Dobrou. Já se jdu lehnout. Ještě si jdu dát sprchu a půjdu na záchod. Jsem docela rád, že se s kámošem zase kámoší. Ještě si jdu zahrát Pixel Gun a navrátím ten klan. Tak jsem v klanu. A já jdu spát. Tak vypnout počítač. Dobrou, kámo. Dobrou, kámo. Dobrou, kámo. A zase. Já se jdu osprchovat a jdu si zapnout rádio. Tak. Počítač a je i včami napsala. Jo, Happy. No. Hraje dneska dobrá písnička. Jenom zavolám přes Skype. Jo. A ty tedy nemáš čas, nebo co? Jo, tak čau. Ano? Kamo, nejdeš si chvíli zahrát Pixel Gun? Klidně. Tak jo. Tak čau. Moment, přece si mě na Skype už zablokoval, takže jak se mnou chce hrát? Já jdu do mekáče. $20 nugetek. Dneska se koupím velké jídlo, protože jsem dlouho nejet. Mám hlad jako vlk. Nejlepší by bylo, kdybych se tam potkal s kámošem. Nějak kručí v břiše. Koupím si kafe a McFlurry. Škoda, že už nemají tu akci. Takže McFlurry stojí opět 50 korun. Dobrý den. Dobrý den. Jeden cheeseburger, jeden chicken burger, hranolky velké, barbecue, nugetky, Big Mac a 2 koly. A jednu McFlurry. To bude 20 nugetek. Máme slevy. Super. Hermáte. Nice, vyplatilo mi. Dobrý den. Jedno kafe, jedno McFlurry. Jedno nugetek. Tady máte. Můžu přisednout? Jo. Vidíš, jaké mám jídlo? Mám toho úplně hodně. Tady mám pro tebe jednu kolu, pokud budeš chtít. No, díky, ale mám kafe, takže vezmu si i tu kolu, jo. A to bylo dobré jídlo. Tak já už jdu. Naschle. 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 Co budeš dělat teď? Nevím, asi půjdu
se osprchovat, dát si teplou lázeň. Já si půjdu zaplavat. Kam? No, do řeky. Kam jinam? A tak já taky. Skočíme z mostu? Hele, já jdu domů, pro plavky. No, já bych to risknul v oblečení, protože já mám použité oblečení, takže tam můžu skákat i v oblečení. A tak já půjdu taky. A dobrá zpráva, už jsem se naučil plavat. Konečně. Kdy jsi vůbec zkoušel plavat a nešlo ti to? No to, jak jsi byl ještě někde doma. Vidíš, už plavu. Hele, mě něco chytlo za nohu. Vytáhnu tě. Dobrý. Žiješ? Jo. Ale srovně. Jdu si skočit ještě jednou. Jo, taky. Jdeme si skočit salto. Jo. První ty, dámy mají přednost. Toto? Já jsem žádná dáma. Aleluja. Já už asi půjdu domů, je mi docela zima. Já si ještě něco koupím v Mekáči. Jo. Tak, když tak třeba na mě zaklepej. Co se ti stalo? Na zemi byly 2 nože a teď mám useknutou nohu. Oh. Počkej, já ti to nějak zkusím už. Odvedeš mě do nemocnice. Jo, pojď. Už nevím, jestli tam mají volný pokoj. Počkej na mě. Jo. Pojď. Promiň. Hele, tady recepční ti dali tenhle pokoj. Je prázdný, ale tady je na zemi spacák. Pojď. Tady na zemi je spacák, takže... Už jdu. Jo. Každý den tě budu chodit návštěvovat. Promiňte, ale bude tu jeden týden. Dobře, takže... Tady na zemi je spacák. Měj se dobře. No, ty taky. Tak, čau. Čau. Naschle. Naschle. Uběhl jeden den. Dobrý den. Dobrý den. Ahoj. Čau. Jak jsi měl? No, říkali, že mi za... že mi za 2 dny... Sednout. A i když ne, oni by nás slyšeli, jak si povídáme. Říkali mi, že za 1 den mi udělají železnou. Jo. A ještě mi říkali, že... Hele, je to ale smůla. Jeden den se zase skamarádíme a ty už ležíš někde v nemocnici. Tak to je blbý, ale jako já jsem myslel, že bychom se skamarádili, pak si zašli do Mekáče, pak bychom si skočili do řeky a nečekal jsem, že pak to skočí jako v nemocnici. No nic, tak čau. Čau. Zítra tě přijdu navštívit. Měj se dobře a čau. Zdrav se. Naschledanou. Naschle. Uběhl 1 týden, já mám železnou nohu.
To bolí. Yeah. Čau. Čau. Tak co, už tě pustí z nemocnice? Ještě to neví, počkej, jdu se zeptat. Jo. Už mě pustíte z nemocnice? Ano, a pojďte jít. Děkuji. Nashledanou. Ještě nemůžu ale tak rychle chodit. No tak půjdeme pomalu. Hele, nejedl jsem 1 týden. Jako jedl, ale samé, Hnusy. no. Rozumím. Já bych Hele, si chtěl zajít do Mekáče. Počkej, a máš u sebe peníze? Jo, Tak víš co, potom až půjdeš domů, tak na mě zaklepej nebo zavolej mě. Čau. čau. Tady toho parkoviště jsem si nikdy nevšiml. Tak už se vracím. Já půjdu domů. A tam si asi půjdu lehnout. Ještě mě pořád bolí noha. Ale můžu běhat. No, vrátím se sem zítra. Půjdu radši domů. Za chvíli budou útočit ti teroristi, takže... Dlouho jsem neběžel. Naposledy jsem běžel. No, dneska jsem naposledy běžel. No, pokud mi zavolá, tak... Čus. Čus, můžeš ke mně? Co se? Jo, klidně. A můžu u tebe přespat? Jo, Tak já si vezmu spacák, čau. co? Ještě zamknu radši. Čus. Kde si mám dát postel? Můžeš si ji dát kamkoliv. Tak, Asi do koupelny. no dobře. Pořád lepší, než spát na chodbě. Víš co? Počkej, pojď za mnou. Počkej. Ty asi nechceš mít manželku, co? No a nechci. Hned to bude. Jo. Tady si dej postel. Tak. Ok, takže... Víš co, nejdeme se ještě podívat na telku? Tak jo. Takže já doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, nezapomeňte dát like nebo odběr. No, prostě tak nějaká... Čus. Co? No ještě nebude Tak proč ne? Co? Puštěj si to. Já? Co děláš? Ty jsi znovu rozbil. Takže jo, doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, nezapomeňte dát like nebo odběr, takže co se.